Petit & Mars je nová privátní československá značka, která vznikla začátkem roku 2015, ale čerpá již z 20leté zkušenosti. Klade důraz na to, aby byly výrobky kvalitní, dobře promyšlené, bezpečné a cenově dostupné. Produkty jsou navrhovány a testovány v České republice a na Slovensku. Tento ultralehký kočárek Fly je určen pro ty, kteří hledají praktický a nekomplikovaný kočárek na krátké přejezdy, cestování a zároveň pohodlné běžné používání. I přes velmi lehkou konstrukci je kočárek stabilní a nepřevrací se. Je vhodný pro děti od narození přibližně do 3 let a maximálně do 15 kg. Rozepnutím zipu si můžete střížku prodloužit a vytvoříte tak příjemný stín. Potah je nesnímatelný. Zádova opěrka lze pohodlně a snadno polohovat pomocí popruhu do vámi zvolené polohy ze sedu až téměř do lehu. Nožní opěrku lze připevnit vodorovně, což vaše dítě ocení zejména při spánku. Ve spodní části je pogumovaná opěrka na nohy pro snadnou údržbu. Pro větší bezpečnost kočárek lemuje reflexní páska. Ochranný oblouk je snadno odjímatelný a sedátko je vybaveno 5-bodovým bezpečnostním pásem. Podle potřeby si můžete dokoupit nánožník, přebalovací tašku a vložku z paměťové pěny. Nákupní košík je velmi praktický s nosností 4,5 kg. Přední i zadní kolečka jsou dvouřadá, přední jsou otočná o 360 stupňů s aretační pojistkou. Zadní kolečka jsou propojená brzdou. Kočárek se bez problému pohybuje na rovném povrchu, na zámkové dlažbě už ale drncá. Kočárek Fly je opravdu velmi lehký a snadno se skládá. Je třeba nejdříve uvolnit pojistku na pravé straně, pak zatáhnout za popruh na sedátku a kočárek se složí. Na levé straně je umístěna pojistka proti samovolnému rozložení. Bez problému se vám vejde do kufru menšího auta i s nákupem. Složený kočárek má 70 cm na délku, 51 cm na šířku a 24 cm na výšku. Líbilo se vám naše video? Podpořte nás lajkem a sdílejte ho dál. Pokud chcete mít jistotu, že vám nic neunikne, klikněte na tlačítko odebírat. Určitě se také mrkněte na Fido blog, Facebook a Instagram.